UAC je multiplanetární konglomerát se zařízeními pro radioaktivní odpad na Marsu a jeho 2 měsících, Phobos a Deimos. Co se týče Marsu, to je domovem samotného UAC. Další podrobnosti naznačují základnu na Tei Tenga a dalších mimozemských místech. Základny UAC se také nacházejí na Zemi. Zařízení na 2 měsících byla použita k provádění různých utajovaných projektů, včetně experimentálního interdimenzionálního cestování přes teleporty, nazývané brány. Tento projekt se stal nestabilním a dobrovolníci projektu začali trpět násilnou formou progresivního vražedného šílenství, které vyvrcholilo náhlou výbušnou smrtí. Příběh her začíná poté, co nouzové zprávy zaslané z měsíců dosáhnou Marsu, kde byl umístěn původní hlavní hrdina. Příběh hry Doom 2 uvádí, že hrdina ze hry přežil démonickou invazi na samotnou základnu UAC Mars, která se zjevně odehrála souběžně s událostmi prvního Doomu. Není uvedeno mnoho podrobností o aktivitách UAC vzhledem k ultraškodité povaze zápletky her, ale je jasné, že před invazí UAC zkoumala technologii používanou pro teleportaci jako hlavní dodavatel neznámé armády, která může vysvětlit, proč byla jejich zařízení střežena vojenským personálem a proč by tam byl vyslán tým mariňáků v případě závažného problému. Jak je zřejmé během postupu ve hrách, personál zařízení UAC je buď eliminován, nebo posednut pekelnými útočníky přicházejícími díky experimentům s teleportací. Ve hře Doom 2, která se odehrává na Zemi, jsou občas na úrovních loga UAC, která označují, že hlavní hrdina vstupuje do různých oblastí vlastněných, provozovaných nebo spojených s UAC na Zemi. Obě hry obsahují bedny různých velikostí obsahující neznámé materiály, které jsou označeny logem UAC. Jasným znamením, že UAC vyvíjí vojenskou technologii, je štítek UAC Rockets na krabicích s raketami, které si hráč může vyzvednout jako munici do raketometu. Logo UAC se skládá ze 2 sploštěných kulových tvarů s menším trojúhelníkovým prostorem mezi nimi. Iniciály jsou často psány pod tvary pomocí obvyklého zaobleného písma her. Existují však některé varianty, jako například UAC se stylizovaným U jako tlusté zvíře s rohy, A je trojúhelník a C s půlměsícem. Někteří označují UAC Base spíše než jen UAC. Velikost šipky nebo trojúhelníku se také na různých verzích loga zobrazují odlišně. Existují 2 různé barevné verze pro vytištěný symbol UAC v závislosti na tom, zda se jedná o kartonové nebo kovové krabice. Doom 64 je víceméně pokračováním Doom 2 a Final Doom. Používá aktualizovanou verzi původního engineu, ale s novými texturami. Jako takové v něm není mnoho nových podrobností týkající se UAC a zdá se, že se před odchodem do pekla víc zabývá námořními vojenskými základnami. Na žádné ze stěn není zobrazeno logo UAC, i když nové explodující sudy, krabice s raketami a balíčky munice BFG mají UAC logo. UAC lze vidět na některých nových modelech zbraní, jako například dvojitá řetězová pila. V Doom 3 dostává Union Aerospace Corporation větší prostor díky interakci hráče s lidskými postavami, PDA, cutscénami a dokumenty. UAC je vyobrazeno jako největší existující podnik s neomezenými finančními prostředky a schopností zapojit se do výzkumu mimo morální a právní závazky. Korporace se původně zaměřovala na zakázky na zbraně a obranu, než se rozšířila na biologický výzkum, průzkum vesmíru a další vědecké činnosti. UAC na Marsu si bylo tajně vědomo existence pekla ještě před invazí. Na rozkaz doktora Malcolma Bedruggera Delta Labs vyslalo přes portály týmy, aby chytili démony za účelem výzkumu. Nové logo UAC má zhruba trojúhelníkový tvar s iniciály napsanými v blízkosti spodní části. Verze nového loga se zobrazují na obrazovkách s kruhem uprostřed, který vypadá jako samotný Mars. Zařízení, kde probíhají experimenty a bitvy, jsou na Marsu místo na Měsícu. Zvýšený důraz je kladen na důležitost výzkumu UAC, který je prováděn, konkrétně výzkum pod vedením Malcolma Bedruggera,
divizí nazvanou Delta Labs. Stejně jako v původních hrách se zdá, že velká část výzkumu UAC je zaměřená na teleportaci, i když je vidět i experimentování s druhy získanými mimo teleporty a zbraněmi. Starší logo z původních her se často objevuje na bednách, strojích, počítačích, vzduchových uzávěrech, poklopech, dveřích. Poprvé je viděn v Mars City na začátku hry, s mnoha příklady, které se objevují na vybavení a obrazovkách na velitelství. Ve skutečnosti se staré logo v první úrovni Duma 3 objeví všude, když se podíváte po hangáru, kde přistál Dark Star, na pořadačích a dokonce i v kuchyni na stěnových panelech. Také to bylo vidět výhradně ve starých oblastech jeskyně Marsu a také na některých pentagramech ve hře. UAC v sérii Soft Rebootu se zdá být hrubým pokračováním časové osy Doom 3, i když to není potvrzené, protože Doom 2016 odkazuje na několik událostí a dat z této časové osy, které oba sdílejí. Viz sdílená časová osa. V Doom Eternal je UAC v horkých vodách, když Zemi napadnou síly pekla a ničí nespočetné množství jejich zařízení a vojenského vybavení používaného k obraně Země. V troskách jsou vidět různé mechy vyrobené společností. UAC má také základnu na měsíci Titan. Tak to by bylo prozatím všechno, co se týče slavné společnosti UAC. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr z mých sdílení, pokud ne, dejte dislike, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. To je vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u nějakého dalšího lore videa nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také Twitch subs, kteří podporují chod a budoucnost tohoto kanálu. Mějte se.